V tomhle videu bych chtěl ukázat nejdřív jeden způsob, a v dalším videu druhý, a v dalším videu třetí, jak vyřešit kvadratickou rovnici. Takže pro začátek potřebujeme mít nějakou tu kvadratickou rovnici. Takže já bych si vymyslel, že ta parabola bude vypadat třeba takto a kořeny budou 1 a 4, vždycky se nejlíp řeší rovnice, kde, nebo příklad, kde výsledek už člověk dopředu zná. Takže teďka, jak ta rovnice bude vypadat? Já potřebuju, aby kořeny to na y bylo rovný 0, když x je 1 a x jsou 4. To znamená, toho se dosáhne tak, že to bude součin takhle dvou členů, kde ten první bude x minus 1, ten druhý bude x minus 4. Protože když x je 1, tak toto celé dá nulu a 0 krát cokoliv je 0. Možná y se rovná. Tak, abych dostal tu rovnici, kterou budeme řešit, tak toto potřebuji roznásobit. To znamená každý s každým. Možná bude hezké, když to roznásobím tak nějak trošku graficky v obrázku. To znamená každý s každým. A já chci násobit x minus 1, nebo to násobit s x minus 4. Takže x krát x mě dá x na druhou, x krát minus 1 je minus x, x krát minus 4 jsou minus 4x a minus 4 krát minus 1 je 4. Takže teď, když to zapíšu, tak mám rovnici, ve které bude x na druhou 1x, takže x na druhou. X tady je minus 4 minus 5x minus 5x a 4. A toto chci vyřešit. Takže ten první způsob, to bude způsob, kterýmu bych tak asi nejraději říkal, kouknu a vidím. Takže když mám tu kvadratickou rovnici, tak většinou, kolikrát je tam x na druhou, ten člen se označuje jako nějaké a, kolikrát je tam x je nějaké b a kolikrát je tam ten absolutní člen nějaké c. Takže vím, že když ačko je 1, tak, jak vzniklo B a jak vzniklo C? Bčko vzniklo tak, že se tady v tomhle tom rozkladu tyhle ty dvě čísla sečetly. Jo. Protože ty koeficienty se tady sečetly. A Cčko vzniklo tak, že se ty dvě čísla vynásobily. Takže já potřebuju najít nějaký dvě čísla takový, že jejich součet je minus 5 a jejich součin jsou 4. Takže když součet je záporný, součin je kladný, nad tím tak nějak zamyslím a napadne mě, že to je minus 1 a minus 4. Čímž se dostanu k tomuhle zápisu a z něho vidím, že kořeny jsou 1 a 4.
Takže tohle je postup, kouknu a vidím. Pro zajímavost by mohlo být zajímavý zkusit si místo kouknu a vidím, zkusit to řešit způsobem kouknu a vypočítám. Takže když jsme řekli, že to Bčko je nějaký součet dvou čísel, tak já si ty čísla označím třeba gamma 1 a gamma 2. Gamma 1 plus gamma 2 má být minus 5 a součin jejich, takže gamma 1 krát gamma 2 jsou 4. Super. Tak budu to řešit jako normální soustavu dvou rovnic, tak tady z té první rovnice bych si třeba mohl vyjádřit, co je gamma 1, tak gamma 1 jsou minus 5 minus gamma 2. Super. Takže teďka bych tu svou gamu 1 dosadil do té druhé rovnice s tím součinem, takže minus 5 minus gamma 2 krát gamma 2 má být 4 a tím pádem minus 5 gamma 2 minus gamma 2 na druhou má být 4, takže když to všechno přeházím na pravou stranu, mi vyjde, že 0 se rovná gamma 2 na druhou plus 5 gamma 2 a plus 4, což je přesně ta rovnice, za kterou jsme začali, takže tady tímhle s tím si člověk nějak nepomůže, to se nedá počítat. Tady tato soustava, ale opravdu je nutný ji uhodnout. Takže vztahy mezi kořeny. Bčko je jako součet těch dvou členů v tom rozkladu a Cčko je jejich součin. Takže pokud přijdeme na to, jaký čísla to jsou, můžeme si napsat ten rozklad a z toho vyvodíme kořeny 1 a 4.